vážené dámy, vážení pánové. Já bych vás zde dnes velmi rád jménem Politologického klubu Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy přivítal na naší akademické půdě. Dnešní den je pro nás trošičku významnější dnem, jelikož máme tu čest přivítat na půdě naší fakulty tři velmi významné hosty. Já to vám tady po mé levici začnu s panem Jiřím Pospíšilem. Ministerstva spravedlnosti v Nečasově vládě momentálně působí jako europoslanec Evropského parlamentu za stranu TOP 09. Dalším pořadí je pan profesor Ivo Štosarčík. Pan profesor Štosarčík působí jako akademik na naší alma mater. Jeho hlavním polem působnosti je zejména problematika mezinárodního práva a současně také vykonává funkci výkonného ředitele, popřípadě zakladatele Výzkumného institutu Europeum, již 5 let. A další pořadí je pan státní tajemník Tomáš Prouza. Jak jsem říkal, pan Tomáš Prouza působí jako státní tajemník v současné vládě premiéra Sobotky, zejména ve věcech v otázce Evropské unie. Témata tohoto bloku jsou víceméně zřejmá, jak se možná učete na naší pozvánce. Řešit se bude zejména problematika potenciálního Brexitu, jaký by to mělo dopad na naší republiku, popřípadě, jestli je tato možnost vůbec reálná, ale už vás nebudu zdržovat a předám slovo panu Štosarčíkovi, který se během tohoto bloku ujme trošku větší role moderátora. Takže děkuji moc. Děkuji za uvedení má role moderátora v oblasti nízkou profilová, já jsem ukazovat na ní, asi lichá, nebudu si úplně moderovat své vlastně kolegy tady v panelu. Já se pokusím omezit na tři mini poznámky vyhodnutí debaty. Brexit, debata o možném Brexitu, protože samozřejmě část toho mám za sebou, pokoušenou barištěm toho, co je Evropská unie ochotná sama sobě a zejména Británii nabídnout před referendem Británii. Potom máme britské referendum a potom, ať doufám, jakkoliv bude rozhodně zajímavé, ve všech aspektech toho smyslu, jednání o tom, jak bude vypadat britská budoucnost uvnitř či mimo Evropskou unii. To mi napadají tři poznámky. Za prvé, že trošičku se ukazuje Zun Čechov, který prohlásil, že když v divadle vysí na stěně puška, tak se tím musí nakonec vystřelit. My jsme do zřizovací smlouvy, do Slovenské smlouvy na letní pušku poprvé tu kauzu mít a ukradný, jak by mohl členský stát vystoupit. No a samozřejmě tyhle se vyklasují této pušky do popelo a nějakým způsobem se si vystřelí. Možná slabými nábojí, možná ostrými, ale bude použita. Takže když máte nějaký nástroj v EU, smlouva nakonec na něj dojde, proto třeba je to varování, mít klauzule vystupování státu nebo zóny nebo mít jiný věcí. Druhá, v Bruselu minimálně nedávno byla vybraná fráze, tohle je příliš krásná krize, aby to nevyužilo. To nás krize, crisis to miss. Nevím, jestli dneska v Bruselu, mluvíme, ty krizi nemají trošku už plné zuby, ale vždycky se vidělo, že každá krize fungování Evropské unie vlastně vedla nakonec ve středovém důsledku posilování rozdílení Evropské integrace. Vlastně ty krize pozory, to mě dávno vedla k rozšíření a novým nástrojům ekonomického vládnutí EU, krize migrační, kterou jsme viděli minulý rok a tento rok, když viděli asi, jak vidíme, tak vede minimálně se debatě o nových nástrojích regulace evropské vnitřní bezpečnosti. Druhá otázka je, nakolik EU může využít té krize brexitové, která nechvíli krizí, tak propadne jakkoliv otevřený debat o tom, jak by měla vypadat situace,
přemýšlení, když takový stát Británie cítí natolik nepříjemně, že je ochoten postupovat tuto proceduru. No a třetí poznámka je, že jinou frází, a nejen frází pravidlem v unijní dokumentech, že přes veškeré nadnárodní instituce, Evropskou komisi, Evropský parlament, jsou tu stále ještě státy, které jsou pány smluv. A když vidíme tu debatu o Brexitu, tak bez ohledu na to, jak je to krásný prostor a jak zajímavé řešení budeme vést, tak ta debata o Brexitu je primárně vnitrobritská debata o tom, jak vnímají své členství, co jsou ochotni, nejsou ochotni Britové udělat snést, co se jim líbí, co se jim líbí. A opravdu reakce Evropské unie, ať Evropské instituce nebo jiných členských státech, byla jiné nízko profilová, ale taková minimalistická a prostě krávená. Takže do ty tři prvky máme nějaký nástroj, jak musíme použít, ať je to dobré nebo není. Je to krize, která má potenciálně jak změnit a není krizi trošku moc na takové kroky, nebo by útmý pán Kreskejový, útmý let ruské integrace. A potom opravdu nakolik Brexitová debata ukazuje to, že evropský projekt je možná opravdu záležitě k ekonomickým úbrem, musím ekonomickým hráčem, ale politicky bez ještě další změny, které došlo, je pořád ještě když ne ekonomickým, politickým trpaslíkem, tak minimálně ne úplně imagem, ne úplně rozkrace. S tímto bych předal slovo s tím kolegům na úřadě, který byl představování. Tak, dobrý den, dámy a pánové. Potřebuji do mikrofonu, bude jít technikou funguje takhle. Děkuji za představení, děkuji za úvodní slovo profesorovi. Byl jsem upozorněn, že stěžejní část naše setkání v debatě nikoli v monotónním příspěvku, takže já se taky omezím pouze na několik postřehů. Mé postřehy berte jako předového člena Evropského parlamentu a zase praktického politika, nikoli teoretika, který si je zběhlý v této oblasti otázkách integrace a tak dále. To znamená, proto si spíše mé praktické postřehy z toho, jak já vidím dnes fungování Evropské unie a jak vnímám proces, který probíhá ve Velké Británii. Nejprve chci říci, že to téma, které jste zvolili, je velmi podle názoru důležité. A byť, jak říkal pan profesor, je to dneska vnitrobritská debata, která probíhá, tak její výsledek jsem přesvědčen, že výrazně ovlivní fungování Evropské unie a ovlivní i to, jak Češi budou vnímat Evropskou unii po britském referendu. Jinými slovy, jsem přesvědčen, že pokud dojde k tomu, že zvítězí odpůrci Evropské unie, Velké Británie a v referendu, který neuspěje současný premiér Cameron, tak to bude mít vliv na to, jak Češi budou dál vnímat v pozorkách zbylou Evropskou unii, ale jak bude Evropská unie vnímána, řekněme, i v ostatních zemích Vyšegrádu. Protože marná slava, když se podíváte na výzkumy, které provádí Eurobarometer, tak vnímání Evropské unie je v prostoru bývalé postkomunistické Evropy dneska mnohem kritičtější, než je to ve starých pozorkách státech Evropské unie. A bojím se, že v případě, že referendum nepůsobí, to dopadne pro odchod, tak výrazně se ukáže případně počet odpůrců Evropské unie v České republice. A může to vést k určitým, řekněme, změnám na vnitropolitické scéně, posílit ty politické strany, které se vymezují antievropsky či euroskepticky. To je ten můj jaksi politický pohled, jenom abych nemluvil obecně, že aspoň nějaká čísla. Podíváte tady se na oficiální stránky Eurobarometru a to, jak je vnímána Evropská unie ve výzkumu v očích či v hlavách Čechů, tak je třeba říci, že od jara do podzimu minulého roku klesl počet příznivců Evropské unie v České republice o 10% a o 11% narostl tábor odpůrců Evropské unie. Zůstává tam silně neutrální, protože ta čísla jsou 10 a 11, a ten tábor neutrální, které se o 1% snížil. A když se to podíváte, potvrzují to i jiné výzkumy, které se dělají na vnitrostátní scéně, tak dneska počet příznivců z Evropské unie v České republice se pohybuje kolem 25-27%, což je opravdu historické minimum.
vlastně vnitropolitická debata, která bude zakončena referendem na Brezských ostrovech, může či nemůže, či bude mít vliv na situaci v České republice. Podle mě to být bude a bude to být minimálně v tom, že to posílí a zaktivizuje odpůrce evropské integrace. A pak jsou samozřejmě ty argumenty další, argumenty vůbec vnímání Evropské unie jako takové, to jsou argumenty, že jsou geopolitické, kdy objektivně i pro příznivce Evropské unie může být Evropská unie v případě odchodu Velké Británie vnímána jako projekt, který je neúspěšný. Co to je za projekt, když se od něj odklání tak významní hráči, jako je Velká Británie. A myslím si, že i řada právě příznivců, která zůstanou příznivci, se hodnota Evropské unie může začít klatizovat. Když se dneska podíváte na skladbu 25% příznivců Evropské unie a proč Evropě tyto lidé věří, tak začínají převažovat lidé, kteří vnímají evropskou integraci jako hodnotovou záležitost. Jako něco, co nás řadí mezi západní země, co nás řadí, řekněme, Evropská na západ. Často jsou to třeba voliči, kteří mají právě reminiscenci na období totality, období komunismu. A klesá ten soupec lidí, kteří mají ekonomickou výhodnost evropské integrace a výhody vnitřního trhu. Jestli dovolíte ještě jednu poznámku, protože proto máme můj úvod, já tedy považuji britské referendum za důležité pro Českou republiku, patří mezi politiky, kteří upozorňují na problémy Evropské unie, ale hlásám, říkám, všude tam přijdu, že jsem přesvědčen o výhodnosti našeho členství v Evropské unii. A ta výhodnost je jak politická, právě ta orientace na západní demokracie, tak i výhodnost ekonomická. Zkrátka, dobře, vnitřní trh je jednoznačnou ekonomickou výhodností, bonusem, a v případě odchodu z Evropské unie bude vnitřní trh jako takový oslabovat. Poslední poznámku řeknu, neplatí teze, která je občas byla skloňována, že vnitřní trh byl již nastaven a vytvořen tím, že dáme 4 základní svobody, volný pohyb zboží, osobní kapitálu, a že tady není co nastalo. Není to tak. Vnitřní trh má stále složku bariér. A Evropská unie, by to, co říkal pan profesor zde, měla vizí, asi méně měla integrovat, ale měla by se zamyslet nad tím, jak ten vnitřní trh, který i odpůrci vnímají jako pozitivu, jeho dále rozvíjet. Tady nabídnu jedno téma, aby to nebylo funkce, jsme se tady politická práce, téma, které dneska hodně zapadlo, protože se řeší migrace a jiné problémy a tak dále. A to je třeba vytváření jednotného digitálního trhu uvnitř Evropské unie. To je téma, které stále to často povisí, je nastavit jasná pravidla pro prodej zboží na internetu, pohyb zboží při internetovém prodeji po Evropě, od vyřešení toho blockingu a tak dále. Témata, která jsou politicky možná nezajímavá, ale z hlediska ekonomiky Evropy přináší podle odhadu stovky miliard euro nějakému dlouhodobém horizontu pro evropskou ekonomiku. V případě, že nebude Evropa, tak si se můžeme uzavírat svou dovolném obchodu, ale další posouvání a dotváření vnitřního trhu zkrátka už bude velmi obtížné. A především chci poděkovat organizátorům jméno za pozvání, ale hlavně za to, že jsem přicházel, viděl jsem ten nápis Super debata, tak jsem po těch svojech celou přemýšlel, kdo z nás bude Donald Frank. Děkuji, že jsme se vždycky vyhlasovali, byl jsem velmi rád. Bylo na stole důležité otázky a jenom možná drze řeknu, že vlastně z pohledu debaty o Brexitu jsou, ale vlastně irrelevantní. Celá debata o Brexitu je debata o selhání Davida Camerona při manažování konzervativní strany. Pokud by to byl silný předseda politické strany, který má pod kontrolou, tak tady dneska nevedeme žádné debaty o referendu. Neodkládáme věci, které jsou v Británii, věci, které v řadu měsíců, neposouváme termíny jednání Evropské rady o týden dozadu a věnujeme se něčemu, co by bylo mnohem důležitější. Když se podíváte dneska na britskou politickou situaci, tak ano, bez pochyby to pomohlo konzervativní straně v řadě případů zvítězit na Ukipem ve volbách, to ano. Na druhou stranu bylo to jenom za cenu toho, kdy poprvé v životě předseda strany nemá pod kontrolou ani své poslance, ani svůj kabinet.
Ti z vás, kteří znají britský politický systém, tak jste možná slyšeli pojmu collective responsibility, kterou mají členové britské vlády. Když by se vláda v Británii všem usnese, tak jsou všichni členové vlády povinni hájit to, na čem se vláda usnesla. Teď jsme poprvé v situaci, kdy první premiér britské historii zrušil kolektivní odpovědnost členů své vlády a dal jim šanci hájit předtím pak toho, co prosazoval jako premiér. Čili to je vlastně jedna důležitá z toho britského vnitřního pohledu. Teď se mluvíme o velmi zásadní změně britského politického systému. V Evropě už pak ty otázky, které jako na sní se platí. A je zajímavé vidět, jak se s nimi Evropa snaží poradit, kdy na jednu stranu všichni dělají ta správná pozitivní gesta, aby pomohli do Cameronovi vést úspěšnou kampaň. A na druhou stranu, když si podíváte na podstatu té dohody, tak je to vlastně jenom gesta. Je to o drobnostech, o detailech. Nejvýznamnější věc, kterou kdyby to jenom získal, má obrovu zhruba 10 až 12 milionů liber ročně. A je to zrušení minimum benefits, indexace dětských přídavků pro migranty z Evropy. No, čili celá velká debata o reformě Evropské unie se srstla do naprosto zůstané debaty o věcech, které jsou rozlišovací schopnost každého ministra. A bohužel platí to, co jsem říkal před chvíli. Ta citlivost celé té britské debaty, ten velmi brutální přístup britského tisku k celé věci, co neznamená, že řada věcí se drzí. Nemluví se o nich, neřeší se, odkládají se a nevede se nakonec ani debata o vnitřním trhu, protože na jednu stranu vnitřní trh je něco, z čeho bez pochyby Británie velmi těží. Na druhou stranu vnitřní trh je zase o nějakých kompromisech, sjednocování pravidel, občas o nové regulaci, což teď v té debatě britské jsou všechno zakázaná slova. Takže pokud by zase se k tomu vrátíme, já doufám, že z Británii možná rozdní, protože naprosto hlasování vůbec nebude záviset na tom, co David Cameron vyjednal. Bude to prostě záviset na tom, jestli bude mít v třetí řadě štěstí. Jiří je zkušenější politik a rozdíl může souhlasit s tím, že mít štěstí třikrát po sobě je velmi neobvyklé. A navíc v situaci, kdy tady poprvé najednou to rozhodování bude o něčem úplně jiné. Takže skotské referendum bylo ještě primárně o budoucnosti Skotska. A referendum o Brexitu bude o úplně jiných věcech, než je reálný vztah Velké Británie a Evropské unie. To ale co je, myslím si, důležité, když se podívám na to, co znamená celá ta debata zpátky do České republiky, tak je pro mě obou věci. Znovu si říct, co jsou naše priority, ty skutečné, nejen ty verbální, jsme vždycky se hlásili v řadě věcí, jak právě volný, tak a podobně, nevím, jestli to uměli naplňovat. A jedním z obrovských českých úspěchů byla dalšího přesně zvíc směrnice o službách, ale to byl vlastně náš poslední velký zářez při prosazování volného trhu. Od té doby jsme stále často někde na kraji a jsme kritizovali věci, které se nám nelíbí a my se nám nedařilo přicházet něčím pozitivním. Čili to si myslím, že je úkol číslo jedna se zpátky pro nás říci, co jsou naše priority v jakých oblastech. A z mého pohledu jsou asi dvě. Jedna naprosto souhlasí digitál, protože pokud podle mě úplně někdo je mentálně digitální zemí, nevím, infrastrukturu, to je Česká republika, to je Slovensku, a než jsou také české IT startupy, tak máme svou obrovské úspěchy. A problém je v tom, že ty české startupy, když začnou být aspoň trošku velké, tak se rovnou si uvnitř Silicon Valley a nezastaví se ani v Londýně, aby získali financování. Tady si myslím, že musí jít na naše otázka, na kterou musíme soustředit. A druhé velké téma pro nás je, aby se bude energetika. Je to něco, co je pro nás důležité. I strategicky, pokud jsme závislí na rozvoz ropy a závislí na rozvoz zemního plynu, tak minimálně bychom by energetické energetiku nemuseli být závislí na dovozech, které jsou součást strategické debaty, pro bychom měli vést. A je to zase něco, co umíme, kde můžeme mít nějakou přidanou hodnotu, kde pro nás může být důležité pokračovat té evropské integraci a tohle té digitální unie a další stačit i na fungování
podmínkou pro to je, aby aspoň část Čechů pořád Unii věřila vnímalý pozitiv. Ano, si platí to, my na jednu stranu ty ekonomické přínosy právě vlastně jako naprosto přirozené. Je vidět, že cedulky s vodnou se žlutýma hvězdičkama, každé cyklostezky a každá cyklostezky nefungují, že to lidi nevnímají. Možná protože pro vize sledí, možná, že to propagujeme nedostatečně. A vždycky tyhle ty malé proformace cedulky srovnávám s tím, co vidíte, když pojedete v Chile a pojedete po dálnici a každých 30 km budete mít velký billboard, tato dálnice byla postavená z vašich penzijních peněz. Že tam čilské penzijní fondy investují mimochodem mimo jiné do výstavní infrastruktury a velmi tvrdě to lidé připomínají, jak si to kolo. U nás se ta propagace dělá tak, to prostě, protože se musí, ne, protože bychom to byli vyšší. A hlavně neumíme vnímat hodnoty. Myslím, že to je jedna z nejtěžších součástí debaty, když se bavíte, a ne tady, na tomto fóru, tady si myslím, že se všichni máme jasno v tom, co jsou naše hodnoty a co jsou strategické hodnoty České republiky. A když se posuneme trošičku mimo Prahu, tak mluví o hodnotách jenom strašně těžké. Není to téma, o kterém se mluví doma, obvykle to není téma, o kterém se mluví ve školách. Když se zeptáte spoustu lidí na to, jaké mají hodnoty, tak ta odpověď v lepším případě trvá, to vůbec dostaneme. Čili myslím si, že pokud se chceme vrátit k tomu, o čem někdy pospíšila, to je ta důvěra v Evropskou unii, ať už se stane 23. června, jedno je to druhé, tak to bude vlastně velmi složitá debata o tom, co jsou hodnoty, které má Česká republika rádi. Za co máme hodovat. A my máme relativně jasno těch ekonomických zájmy, ale myslím si, že nemáme naprosto jasno v tom, co jsou ty hodnoty, které máme hodovat. Přijdete, že to mý kolegové v panelu ukázali všechny tři možné linie růstu, klastry, otázky, které se tím ptá, vlastně říčka. Ta jedna říčka by byla, co vlastně Brexit znamená pro naše vnímání Velké Británie, takhle je to zajímavá případová studie využívání, zneužívání EU ve vnitřní politice, takhle je to případová studie zajímavá, inspirativní o tom, jak si nezvládnout vlastní politickou stranu. A tady bych na kamenově nesetlal tak strašnou sílu, protože člen John Major je také mohl povídat o tom, co to znamená, kterou straně postavím proti nápadu, co bych chtěl provést. Druhá linie je, co udělá Brexit s Evropskou unií. A nejen v technické složce, ale co s tím udělá obecně, jak bude fungovat od toho referendu Evropská unie, jak s EU, s Velkou Británií, bez Velké Británie. A třetí pastr je samozřejmě, co udělá Českou republiku. Vnímání evropského projektu, projekt, který je trošku se upraví, co to udělá s českými evropskeptickými politickými stranami a které. To je tady další, aby ty otázky mohou směřovat. Ta druhá, která byla vědět v Polsku, by mohla být opravdu za evropské integrace dneska. Jak v České republice, nebo obecně, hlavně o hodnotách, nebo o ekonomických, technicko-ekonomických věcech. Jak to jestli vstát, jestli ty hodnoty jsou musí snad tu ekonomickou integrací, nebo naopak je to podstatné, bez kterého ekonomická integrace možná nějak uvěří, ale vlastně to dostane nebo zničí. Ta druhá linie udělá s politikou. Jak velký, než je velký vliv na politické kování EU, Británie, nás, má ten evropský prvek, to vidíme, nevidíme, to využíváme, zneužíváme a tak dále. A potom nepochybně mohou otázky směřovat a když se odpovíme. Na to je ten management věc, to znamená, jaké bylo technika, jak se technicky ušetří. Je naším návrhem na Brexit, co dá s Evropskou unií, s Británií, ale také s námi. Takže jsme to je pro ruky, to je velký debatá, to je ekonomika, politice nebo také technické řešení, kde je také spousta otázků. Já, jestli mý kolegové chtějí něco namítnout nebo podívat. Mám poznámku, souhlasím s tím, co říkal pan kolega Prouza, a to bylo říct, a to je to postavení Camerona a to, jak je
větším pochopením tématu ruské krize. To je jako bohužel, jsme to setkli i u nás, jako v různých kampaních, potom se ta Evropská unie opravdu stane, že je takovým jakoby fackovacím paňákem a teď zkrátka bohužel Kamel, který považil smutného politika, nevím, kolik nám bude štěstí, on si na polovně říká štěstí, ale jako se dostal do těžké situace, kdy zkrátka vyslali získat hlasy, které by tak připadly u tím musí být referendu, vystupoval proti Evropské unii a teď musí obhajovat před domácím publikem toho, kterou tu popisal pan kolega, kde je tím stejně, ten ohle opravdu nic zásadně neříká, ošetří několik desítek milionů liber, pokud se dovolí vláci přídavky, když 4000 bylo kolega, je to bylo malinké číslo, takže on je sám v nelehké situaci a v případě pro lidu, případě prohry zastává se Evropské unie, je to pro něj samozřejmě obrovská politická prohra, jak už víte, tak Borisové, Johnsonové a jiní v té straně jsou připraveni, aby případně jeho místo zaujali. Takže tady ten příklad, to je dobrá dobrá časová studie, asi pro jednu debatu, jak je nebezpečné pro vnitrostranické a vnitrostátní jaksi politické hry, kde se zaštítěvat na té Evropské unie, protože ten dohlad o tom, že by to prostě. Otázek, kde se vrátíme do studentských let, to se budu zpamatovat, ale možná si budete jenom ještě jeden komentář k tomu poslednímu vnitropolitické situace v té důvěře. Když v letu 2014 nastoupila skupina vláda, tak Evropské unii věřilo zhruba 31%. Vláda se tedy rozhodla, že chce být proevropská, ale tady konkrétní kroků to nám znamenalo dohodu v koalici, že se ze slovníku škrtne sousloví Brusel za to může. Když se podíváte na první rok a půl vlády, tak nikdo, když pro jednu z těch tří stran to občas bylo složité, pro jednoho jednu předsedu, tak ale se drželo pravidlo, že vypouštíme tohleto obvinování, že my nic otevří Brusel. Bylo to velmi pozitivní efekty a jenom tím, že se změnila komunikace, tím, že jsme aktivně mluvili o těch přínosech a tím, že vůbec se nastalovala ta evropská téma, jsme mluvili o tom, co se vlastně v Evropě děje a co to nás znamená, tak by roku a půl ta důvěra skočila na 50%. Přišla migrační krize, téma zlý, neschopný Brusel, který fandí znásilňování našich žen a krádež našich dětí nebo naopak. Znamenalo, že jsme velmi rychle zpátky měli na 25-25%. Čili vidět, že z části to opravdu je to o tom vysvětlování, ale taky o tom, že jednoduchá negativní kampaň vždycky vyhraje na samou tu pozici. Thank you.
a zároveň rozšíření takhle trošku zrušitelně a globalizace ve Francii, která byla vidět v letech 2045, úplně odpočilo, ústavní smlouva byla na jaře 2005 francouzsky podmítnuta, od roky paralýzy vlastně evropského procesu integračního a pak se něco peklo v podobě Lisabonské smlouvy, ne zvlášť, ale ten tým způsobem, tak ukazuje, že nemají Britové monopol na to, se rozstřili do nohy, když pokouší používat argument evropské integrace. Na té straně Cameronovi to zuby vchází, běhá hluby, je pořád dávný strý, teď musí trájit čím rád by nájím té hluby než předtím. A myslím, že to by se mělo objevit opravdu, ta zmínka to byl tam poslanec o tom, nakolik je v České republice, nejsou fenomén, evropská integrace dneska, jsou věci vnímá jako hotová věc, a nakolik čistě ekonomický projekt, transferový projekt a podobně. Tak já myslím, že teď tady vás už můžu vyzvat publikum, tak by měli nějak vedající, ne vedající, ale byli mikrofon. Martinče, já bych navázal spíše se poznámkou, než dotazem na to, co řekl naposledy pan Pospíšil. Já si myslím, že mnohdy to zklamání z Evropské unie pramení z toho, že jsou očekávání o tom, co může nebo nemůže dělat buď Evropská unie jako celé nebo jednotlivé instituce, hodně nadsazená. Když použijeme tu imigrační krize, tak mnoho lidí by asi očekávalo, že vyrazí někam nějaká Evropská armáda nebo pokyn Evropské komise, která bude možná střelit do uprchlíků, ale problém je v tom, že žádná Evropská armáda neexistuje, komise nemá pravomoc vydávat jakékoliv pokyny v tomto směru. A jako z vlastní praxe mám pocit, že jedna z příčin, určitě se ne hlavní, pramení z mnohdy tristní neznalosti a neporozumění tomu, co Evropská unie vlastně je. A to je, jak hlediska institucionální rámce, že lidi, protože lidé prostě nejsou schopni rozeznat, co je Evropská komise, co je Evropský parlament, co dělá rada. A i nepochopení pravomocí toho, co vlastně komise, unie jako celek skutečně může a nemůže dělat. Já s tím, co říkáte, absolutně souhlasím. S tím obhajem, že Evropské unie na různých debatách vysvětlují to, co přesně vy říkáte, že to má dva, nebo dva, můžete vyřešit. Problém je, že některé evropské instituce a někteří evropští politici tváří, jako by ty pravomoci měli, jako by to byli schopni vyřešit. To já mám jako problém. Možná bylo fairnější, kdyby lidé jako Schulz a jiní veřejně řekli, tohle bohužel není pravomoc, nebo bohužel to už jenom není pravomoc Evropy, my neumíme toto vyřešit, než tvrdit, my to vyřešíme tím, že zavedeme kvóty. Takže zkrátka určitá evropská elita začala tvářit, mezi které rozhovory, dnes bych můžu dodat i v českém tisku evropských politiků, že zavedení kvót to vyřeší. A vidíme, kde bohužel se vyřeší. Já mám to pocit, že to je i právě ta hra Evropy, která by férově řekla, vaše pravomoci zde končí. A tady už je to nejrobí členských států, jako chápu svých národních politik, ty věci řešili, případně se mezi sebou bavili o tom, jak to řešit v rámci určitých regionů, v rámci Evropské unie, aby to bylo férovější ten problém, možná takto, takto viditelný, tak ta deziluze je takto viditelná, možná ne. A já to vidím i v jiných tématech, kdy ta Evropa ve chvíli nějaký problém, často neměla ani pravomoc, tak ten problém se snaží nějakým způsobem vyřešit. A je to často právě, jak se říká, levání vaničky i svým dítětem, ne té vody. Jenom zmíním jednu poznámku, teď máme na výboru návrh směrnice, který upravuje držení zbraní, kdy na šílené atentáty doposud v Paříži, které byly spáchány teroristy nelegálně drženými zbraněmi, se to řeší tím, že zpřísňuje pravidla pro legální držitele zbraní. A vytváříme se obrovskou vlnu odporu, počínaje všemi věznici v celé Evropě, všemi muzeí v celé Evropě, počínaje dýmky. Těm lidem se těžko vysvětluje, že v Bruselu nesedí jenom samý, v komisi samý tři tečky nahráváte to, a že to zkrátka třeba má nějakou logiku. Já jsem účastnil několika takovýchto odborných debat zde na území České republiky, které debaty byly mimořádně vášnivé. A v 20 lidí, jak to všichni končili, je tam jen ten text. A to ještě bez své, než jsem ještě takovéhle věci. Vrátím to k elektronické téma, které jste zmínil, je přesně debata o tom,
Dobře víte, že nikdy nebyla ochota se toto posunout a přenést na federální úroveň, prostě protože ochrana vlastně je jednou základní definiční kampu sám. A pokud prostě vždycky něco narážel, tak byly přesně debaty o tom, pojďme mít nějakou evropskou pohraniční stráž. Takže ona se říkala, ne, to by si ho nikdy nevzal, nebo že pravomoc. A tenhle ten problém mají řekové okry, s ním mají ještě vážně třeba Poláci. Dneska poprvé se o to bavíme. A to vám určitě nakonec v celé té debatě o evropské pohraniční pobřežní stráži bavíme do obrany, co jediné vlastně byla velké emoce je. Co dělám v případě, kdy nějaká země vědomě rezignuje na svou pohodnost? Ten systém jsme nastavili tak, že pokud nějaká země bude čelit nějakému velkému tlaku, může požádat pomoc a tu velmi rychle dostane. A pak jsme bohužel díky Řecku v situaci, kterou zkušenou se zemí, která dlouhodobě neplní, co se plnit má. Dostává víza, aby začala plnit, slíbí, že bude plnit, za půl roku zjistíte, že neplní, dá ty další peníze, ale opět slíbí, a takhle to prostě nějakou dobu tlačíte dál. A Řecko nakonec bylo ochotno se posunout a začít aspoň některé z těch věcí, které se tu začít dělat, jenom ve chvíli, kdy 15. prosince vládě do Ruskou vnitra. Takhle předsednictví položilo na stůl a když říkalo, tak k tomu se zavážete a tady o toto požádáte. V nás si pět dní nebo tak. A nebo je tady druhý papír, který navrhuje vaši suspendaci ze Schengenu. Tak mi teď řekněte, který si ho pokud mám na stůl. Bylo to velmi brutální, vlastně velmi neevropské. A přišlo to zhruba tak o 3 až 4 roky později, než to přijímělo. Takže je to přišlo. Ale otázku, kde se s ním tam se uzemě v debatě o tom, jak dál v různých případech. No, protože pokud by ta situace se může opakovat, ale je otázkou, jestli vlastně celá Evropa měla být volný Řecka a měla se toho, že Řecko nebude dělat věci, které dělat má. A nebo si máš to nějaký nástroj říct, ano, neplní se volnosti, tak jak to začneme tím volnosti plnit za té země. No a je to strašně složitá taková debata, navíc na většinou opravdu v podstatě nevysvětlí. To možná ještě měli, tak to známe, ale tady se vrátí dvě otázky a hlavně se k tomu tématu vracet, mluvím se sami opakovaně. Dobrý den, už je ono. Mě by zajímalo, pokud máte možnost jednat nebo mluvit, ať už s britskými europoslanci nebo britskými představiteli státní správy, pro těmi, kteří jsou nakloněni spíš tedy tomu setrvání v Evropské unii, jaká tam je atmosféra vnitř toho tábora, nemyslím tedy na věk, ten obraz, který je prezentován, ale jestli je to spíš panika, z toho, že se to trochu zvrtlo, nebo jestli je to spíš nějaká naděje. To je jedna věc, druhá poznámka, my jsme se tedy zatím bavili spíše o konzervativcích, ale jsou tedy, že i další dvě spíše proevropské strany, liberisté, liberálové. A je otázka, jestli prostě tam nechybí teďka, když je otázka, jestli Jeremy Corbyn může být nějakou mobilizační silou k tomu ještě volbám, ještě v tom referendu volit pro sebrání liberálové, v podstatě marginalizování, jestli to není obecně chyba toho aktuálního stavu britské politiky, nejen v konzervativní straně. Děkuju. Já jsem v určité situaci, protože v mé politické frakci žádní britští poslanci nejsou. Já jsem vtipný být, že Evropská lidová strana, největší frakce právě má 216 poslanců, je větší než celá Česká poslanecká sněmovna, ale jak víte, tak britští konzervativci, kteří byli součástí této frakce, odešli a společně s ODS a právě jako spravedlnost před několika lety založili vlastní frakci ECR, takže já vám to odpovědně přesně domů, protože jsem bavil se svými kolegy z své frakce a jako přímo do kontaktu na té politické úrovni s britskými poslanci nepřichází. Já tady dovolte mi teda jenom poznámku, já si myslím, že pokud to referendum dopadne tím, že Británie vystoupí, že nejvíc nešťastní musí být poslanci v Krymu, protože jim skončí hlavní politické téma, a co tak pan Farage dělal? Přijde o mandát v Evropském parlamentu a jediné téma, na které postavil
někdo vnitřně musí být nešťastný. A tady říkat musí něco jiného, tak musí být tento politik svou politickou stranou, se musí modlit, aby ta Británie tam zůstala a měla dát své politické téma boje proti Evropské unii. A samozřejmě si myslím, že to bude zajímavé třeba pro ostatní euroskeptické strany v střední a východní Evropě, jak pro ODS, tak pro právě zpravil se tak dále, co odchod případně větských konzervativců, jako řekněme hlavního partnera z Evropského parlamentu, pro ty strany bude znamenat, když to bude skvělé ironie, jestli to posílí aktivitu v té antievropské rotě, nebo naopak budou vnímat, že ztratili hlavního spojence. Takže tohle možná bylo zajímavější otázky, než to, co se třeba myslí teď britští konzervativci přímo. Já to bohužel za to jsme nepotkávám a na to dobře odpovědět. Ale hodně ještě do pozadu tomu Řecku, co asi tím se říkal pan státní tajemník, ale to Řecko bohužel je problém dlouhodobý a podle mě ten problém je hodně spojený s tím, jak vnímáme řešení řecké dlouhé krize. Jo. Když Řecku zase ty vody opustíme, Angela Merkelová, obrazně řečeno, s tím, jak se tam pošle, to Řecko má pocit, jak to já vidím u těch svých kolegů v parlamentu, že jakoby se zase až tak moc neděje, že se pořád v dobré věkově tančí, je pořád klid a já nevidím nějaký nemoc toho problému řeckých kolegů. Asi kdyby se už před pár lety Řecku řeklo, tak až tady dlouhé neplatí, že se s tím rozum velí, nechtěli se vrátit ke své měně a opust eurozónu a zbankrotuj, se lety řekové taky s tím pouštěli, jako ty problémy jinak. Já pořád pocit, že také chybají ty Evropy a toho neschopnosti, tohoto neplní povinnosti, jasně stanovili sankci a že paní suspendovat jeho práva, že jsme to nedělali. A tady vlastně tady popisuje první příklad, když se aspoň jen tak papír se řecké zbožnosti suspendace, ale to už je pozdě, že to už dávno mělo být už to Řecko. Takže to je jenom třeba poznámka na okraj. Pro mě je strašně zajímavé vždycky se dívat v různých letech a srovnávat Řecko a Portugalsko. Dvě výřanské země, historicky hodně zemědělské, nějak super přitažlivé politického ruchu. Jedna z nich dokázala velmi tvrdou reformou zase na statusu ekonomický růst. Když se máte stran Portugalsko, tak víc než zvojnásobili svůj export, investovali do budování strojírenství, výrobních závodů a podobně. A vlastně pod tím brutálním tlakem, který byli, se dokázali využít pro smyslné reformy. A podle toho je to dva case tady Řecko. To už je takový na okraj, že jedna z variant samozřejmě je není právně, ale mohlo být se nechopit, prostě rozhodnou opustit. No, co si řekl, musí dlouhodobě, to musí zrovna jako Portugalsko, nakonec tím nové Irsko a aspoň trošku Itálie vlastně pomáhá, že musí. No, ten ta druhá varianta, kdo by byla, je samozřejmě rozjet tu chvíli soutěž o to, kdo devaluje rychleji a níže. Jo, a je to věc, která vám prostě nezachrání. Krátkodobě pomůže, ale dlouhodobě jsem zkusil příliš velký nemá pokud to prostě udělat v evropské zemi. Ale se vrátím k Británii a té britsko-politické úrovně potkávám obě. No, já si tam převládá výraz to, že Cameron si přivezl v domů něco, co může dobře používat v kampani. Ale zároveň naprosto panika v tom, že je vlastně úplně jaká ta kampaň bude, že nějaký 70% budou lidi hlasovat pro obecné spokojenosti s vládou a spíše situaci britského zdravotnictví a britského sociálního systému, než prostě o tom, jestli se změnilo nějak fungování a pozice Británie. Čili tyhle ty dvě základní emoce vyjednali jsme maximum možného, abychom pro toho prostě skvělou marketingovou show, ale může nám to být absolutně ničemu, že se objeví nějaký další velký problém. Liberální demokraté jsou dneska pozadě mimo hru. Dneska vlastně neexistující politická strana. A mnoho se týče no, tak nebylo, že jako mluvím s některými lidmi z Labour Party, tak jsou vlastně strašně pasivní. Mému překvapení, já bych říkal, že se jako Labour je pro evropštější, jestli to je mnohem víc.
dneska se drží vlastně poměrně zpátky, právě s tím pocitem, je to kamerový problém, jak se to vymáhá. Jo, a je to prostě toho krátkodobé využívání problému pro politický boj a trošku mi tam labor chybí ten dlouhodobější pohled, co je vlastně dobré pro Itálii. Jestli možná to navázat, že já nemám tak silnou zkušenost přímé komunikace nebo nekomunikace s lidmi, kteří jsou v parlamentu nebo v radě do debaty přímo zapojeni, ale když se člověk kouká z pozice akademika na dokumenty, které jsou produkovány, vidí tam minimálně jednu souvislou linii spojenou od krize eurozóny přes migrační krizi až k současnému Brexitu. A to je opravdu změna nálady a trpělivosti při vynucování unijních pravidel. EU opravdu byl strašně dlouhodobý ten přístup říkající, my máme nějaké formální pravidla a řízení přes Kolín, Korem a podobně, ale primárním způsobem, jak členské státy nutíme plnit svá pravidla, je s nimi navzájem povídáme, chodíme s nimi na obědy, na večeře, když to potáhne z pracovní snídaně a trošku si je zesocializujeme. To znamená, každý euroskeptický minister, který přijde nezvolen s vlajkou toho, já tu Brusel ukážu, jak se to správně dělá, tak po roce se zjistí, si týká s příslušným komisařem, ví, jak se jmenují obě děti toho ministra z Německa, s kterým si povídá ten domácí kampani, nemůže přijít na jméno, a že s těmi kolegy byli na nějakém zámku, na neformální radě, a vlastně jsou to vesměs příjemní lidé, nebo s tím jednou, a dá se s tím mluvit a dá se s tím pracovat. Když se díváme na zkušenost a retoriku pana například ex-premiéra Topolánka, předtím se stal premiér a předtím se rozkou integrace a potom je tam výrazný posun. A na to Evropská mě spolehala, že vlastně tak trošku zeuropeizuje, se socializuje i ty euroskeptické ministry a úředníky, kteří nemají chuť plný posun domluveno, nemají chuť se tomu musovat. A do značné míry v během krize eurozóny se to zlomilo. Tam možnou situaci, kdy poprvé došlo k velkému zlomu mezi dvěma služkami Evropské komisi Elty, které spolu přestaly pořádně si povídat, začaly spolehat na to drsné silové vyhrávání. Jinak úroveň té retoriky, která s tím je silná, ale rozpadl se na to neformální komunikace, zejména s nástupem Tsiprasovy vlády. A na to samozřejmě navazuje obdobně tvrdší přístup, když se nezdá, ve vizi šengenského systému, kdy prostě scénář, který byl zmíněn tady před pár minutami, má tenhle dokument, tenhle dokument, by asi nebyl představitelný. I na přesadní, které zprávy z roku 2011 naznačují to podobné tvrdé jednání s Řeckem už za věty z eurozóny. A Británie do značné míry zažívá podobné zacházení, kde místo jednou solu, je tam, my jsme ostatní stát, vy jste na druhé straně, chcete něco řešit, tak si to řešte, ale my tam až tak moc s váma nemáme trpělivost, nemáme kusy, se moc se koukat vaše místky, které máte. Ale není to jen ten balíček, který si přivezl kamerou domů, teď na začátku tohoto roku, který je sám přiměřeně kreativní ambivalenci, aby to mohl hezky prodat, ale třeba zacházení s Británií při výběru Evropské komise pro něco, co Británie není zvykla. Británie dosti zvykla na to, že má de facto právo vetovat šéfa komise. Opakovaně říkala, několika historií ukázala to, řekla, tento šéf komise je pro nás nepřijatelný, protože je most eurofederalistický, most eurofederalistický. No a nyní to Kamel řekl znovu a byl dosti ponižující působem na skrytové zvyklí přehlasovat. Řečeno, neříkejte to, by vás přihlasovat, nebo zkusil, byl přihlasovat. Při výběru těch kandidátů na šéfa komise před volbami do parlamentu rovněž. Jako, oni si nevytvořili vlastního kandidáta, ale z Británii nebylo zacházeno extrémně přátelsky. A možná to by dnes toho opravdu vztahu a té menší kolegialitě během krize eurozóny a krize Schengenu, která se byla s tím začíná se rozbíhat, vlastně nedošlo. Takže to je jeden z prvků posunu nejen nálady, ale celé takového přístupu k vynucování pravidel. A ještě si dovolím zareagovat na dvě poznámky, které tady byly ohledně obav o osud šéfa
jaká přinesí nový výkon Lisabonské smlouvě, tak nám si sebral naše téma a nemáme šanci ho prosadit. No a s těmi legalisty, OK. Patent pardon, historie asi 10, 11, tak úplně stejně s lehkým utýkáváním francouzští socialisté, když je rozdělení, se koukali, jak se francouzská vláda i prezident topí v tom nápadu vyvolat evropské vyvolat referendum o ústavní smlouvě, rovněž nevědět vzorku kampaň, část dobrosti, říkají, když to vyhraje, tak to bylo žádné úspěch volistů, když to prohraje, tak alespoň francouzský prezident Chirac bude ještě v horší pozici a ostatně i uvnitř tehdejších francouzských volistů se to štěpilo, kdy tehdy nejpopulárnější politik Nicolas Sarkozy také víceméně zmizel ze scény a trochu se koukal, jak se v tom prezident otází, řekl, když ho podpořím, bude to jeho úspěch, když ho nepodpořím, tak možná budu tím francouzským prezidentem a poslán také stát. Tak, na další otázky. Mám o reakci, to co říkáte, pane profesore, začím souhlasím, ale je dobré tady říct to jmenování šéfa komise, kdy opravdu byly klikárně v Bruselu obecně klesl. Já tam vidím dva faktory. Poprvé tím, že přistoupily nové státy, typu Polska a Německo, francouzská osama, jestli jiné Slovence, to poslouchalo Polsko, to předchozí vlády, je to Španělsko, Itálie, ty Britové, trošičku se na to slavili. A pak na to vlivnilo i to, minimálně na úrovni Evropského parlamentu. Zkrátka konzervativci jako hlavní strana, řekněme, Británie, odešla z PPP, založila se jako si nejnižší frakci, která má 80 poslanců nebo kolik u ECR. Tohle to taky mělo by, vedete si, že v Evropského parlamentu Británie reprezentuje UKIP a prostě evropský, který je všeho vypizuje do politická tak dále. Pak teda konzervativci, kteří ale nejsou těch hlavních frakcí, které ty dvě hlavní frakce, které mají jako si reálnou koalici a poručí agendu Evropského parlamentu, jsou tak si lehce řeknu proti evropské malé frakci. Evropští lidovci jako nejsilnější frakce Británii žádný způsob neobsahuje. A v socialisté jako druhá největší frakce, tam jsou lidovisté, kteří už jste byli zmiňováni, kteří a ty jsou vlastně trošku papléní v celé debatě uvnitř Británie dneska hrajou by řekl takovou roli Kubertova Bolobrouka, zkritizovali Cameronovou dohodou, což chápu, že politicky v tu chvíli aktuálně asi dobré, ale vy řekli teda zůstaňte v Evropské unii, to říkají tak polo vlastně. Ještě bych k tomu výběru Junckera na člena komise. Můžeme si odpovědět, myslet, co chceme, někdo ho bude podporovat nového politika, který zbrzdil téma evropské legislativy a tedy moudře zpomal, řekněme, konzervativní smrš. Někdo bude mít nového politika, tak jako vnímá kameru nebo politika, který už nemá tu dynamiku na to řídit Evropskou komisi. Já tady nebudu hodnotit, ale musím říct, že zkrátka je dobře. Mluvíme se často o demokratickém deficitu Evropské unie, že v čele Evropské komise stojí reprezentantka nejsilnější frakce. Když už tady jsou ty státy dohodli a jeden premiér by to velké země jako úplně vetoval, ale zkrátka ty volby dopadly, vyhráli evropští lidovci, Evropská lidová strana, které mají nejvíce poslanců a tady legitimně oni navrhli toho, kdo bude v čele Evropské komise. A samozřejmě je to spolu rozhodovací proces, díky tomu mají poslat něco říci, ale pokud jsou vládné argumenty, proč tedy ne, tak je to prostě dobré, ale sami je. Když se to zdá, ještě na úkraji toho, že možná je tady dobře, víc Junckerovi si můžu myslet, co chce, že vyhrává, jak si ten, kdo byl navržen, to vítěznou Francii. Tak to možná poslední poznámka, když si někdo přihlásí, jsem měl být ten opatrný přístup v Británii. Ale to je pochopitelné, protože i pokud náhodou Cameron vyhraje, to maximum, co můžeme získat, je, že Británie zůstane. A nezískáme to, že Británie bude aktivním členem. Prostě pokud tu reformu dopadne 55-45, tak to prostě neznamená, že se změní britská mentalita a z Britů se samozřejmě se velmi aktivní účastníci evropské diskuze. Protože se chce něco politiky, pokud zůstanou, tak si budou velmi opatrní a že by si budou víc brzdit, že by posouvali dopředu. Proto je to. No, dobrý den, Pavel Hrček. Já se chci zeptat, navážu teďka na vás, pane profesore,
Chci se zeptat, jestli si myslíte, že Evropská unie může se současné krize, respektive krizí, být silnější, než tomu je dosud. Protože, jak jsme slyšeli v takovém historickém exkurzu, tak ze všech těch předešlých krizí vlastně ta Evropská unie byla tam vidět vůle těch evropských státníků i státníků na národní úrovni ty problémy řešit a posunout tu věc někam dál, případně prohloubit tu integraci a další věci. Vidíte tohleto dnes na současné politické scéně, ať už v Bruselu nebo na úrovni národních států? Děkuji. Úplně jednoduchá, pan může stát se vědět cokoliv. Některý aspekt určitě z současné krize Evropská unie vychází silnější. Asi budeme mít nějakou evropskou nějak nastavenou pohraniční policii, ať už zabojí Česká nebo kdokoliv. Na druhé straně, co může být výrazně oslabená, je paradoxně ekonomická integrace jako taková vnitřní trh. Já bych úplně nezdělal tu skepsi, že Britové budou likvidovat jeden návrh za druhým a Britové ho. Když se podívá do toho balíčku s tím jménem Británie, je tam také méně byrokracie, efektivnější vládnutí. To nevolá o velké emoce, to si nicméně na ní souhlasí. Otázka je vůbec praxe. Ale podle nás na to je skutek, tak tím státem, který třeba v ekonomické integraci, je s tím vedoucím hráčem, je právě Francie, nikoli Velká Británie, ale Francie, která nespektakulárně, ale ty malé věci seká jednu za druhou. A například i to, jak bude asi vypadat návrh, který není fiskálně předložen, taková malá drobná krize k návrh nové směrnice o dočasně vyslaných pracovnících, Posted Workers Directive, což je zajímavá technika, ale týká spoustu osob, které jsou zaměstnané v jedné zemi a jsou dočasně vyslány pracovat do země jiné, kde Evropská komise znovu navrhuje určitou úpravu, která je rozhodně opatrnější a dává proti myšlence posilování mobility osob uvnitř EU a podobně. A je to do značné míry týká vstřícný krok vůči těm britským obavám, obavám o Británii a podobně. A nejde o to, že to chce Velká Británie. A vlastně na té Velké Británie, na tom kritice, se sveze spousta našich států, které poslední 10 let uvinují většinou ne úplně solidně nové členské státy z ústavní velkého zneužívání evropské integrace. Které to nenese poprvou věc, jako prvé téma, ale když to objeví, tak se rádi přidají a tam máte velkou část severských zemí, má tam do začíny Německo a spousta. Že prostě jde o to, že trošinku může Brexit tady dopadne jakýmkoliv způsobem, slouží jako katalyzátor některých trendů, které povedou k omezování a zvyšování bariér vnitřního trhu, protože prostě části mezi členských států se docela hodí. Takže jako, já myslím, že ta hlavní obava v té krizi je Brexitu, jež opravdu může vést k zpomalování. Budování vnitřního trhu je paradox, že Britové většinou byly tou zemí, která se prezentovala a dokonce i často něco dělala ve směru posilování vnitřního trhu, což teď vlastně nepřímo, ale nepřímo nedělá. A v jiných případech, jako jsou ty sociální benefity, tak přímo rozhodně dělá v kusy. Na druhé rozhodně vnitřního trhu, které by byly do jedna. Já jsem chtěl říct, že Británie se bude říct, že je to vás. Já jsem chtěl říct, že bude mnohem pasivnější než uvala. My jsme Česká republika speciálně těžila velmi mnoho z britské aktivity vlastní vnitřního trhu. Měli jsme někoho, kdo ty věci tlačil dopředu, šlo to většinou tím směrem pro nás důležitý. To jsem chtěl říct, že Británie zůstane, bude mnohem pasivnější v těch procesech, které by bylo. Takže to jsem si jenom na to upřesnění. A to si říkal, já si myslím, že za dnešní může být Evropa silnější, ale bude dostat mnohem víc práce, než možná všechny předchozí krize dohromady. Mimo jiné, protože díky té migrační debatě, ne té britské, a když jsem to znělo taky, tak se otevřelo něco, co já jsem si myslel, že už je vlastně dávno mrtvé, a to je ten příkol mezi východem a západem. Prostě věc, které před rokem nikdo nemluvil, je dneska prostě žhavým tématem, znovu se v těch debatách prací velmi ošklivě. Tady s tím tady se já velmi souhlasím.
že se nám otevírá mentálně, že přitom se někdo nebo západem, je to vidět mnoho věcí. Ne, že v té migrační krizi, kdy nás západ uvěduje, že jsme solidární, ale to, jestli té věci budou zmiňovat tady pan profesor, to znamená otázka sociální politiky, otázka vysílaných pracovníků v pozovkách z východních chudších zemí do západních bohatších zemí, nakolik takovýto pracovník má být firmou placen, takže bude benefit jako pracovník německé firmy v Německu, nebo nakolik ta česká firma, která do něho toho že má právo toho člověka, jak si zaměstnat podle stejných pravidel jako zaměstnává člověk. Takže to jsou takové jako banální technické věci. Je to, že tady padla právě ta otázka vysílaných pracovníků, což je v Evropském parlamentu, to je velmi silné politické téma, které přesně štěpí ten západ, ten východ. Ty východové Evropané říkají, no my východové Evropané říkáme, jako nechte nám naše benefity, které my máme, že jednou z mála výhod těch našich firm, té české firmy je, že zkrátka má levnější pracovní síla, že může konkurovat v tom Bavorsku, který může postavit levněji, ale když to bude zkrátka s jinou cenou, tak si ten Bavorák vybere tu bavorskou firmu, ale to Česko je to jednodušší. A zase naopak ti západní politici, ti západní poslanci, ve snaze, abychom jakoby neměli ty komparativní výhodu danou nižšími náklady na pracovní sílu, tak se snažím to odbourat. To jsou i debaty, jak mají placen řidič kamionu, který projíždí české firmy německé. A ty témata jsou permanentně ve hře. Tyhle ty věci mentálně mohou oslabovat tu jednotu Evropu, mohou posilovat to dělení na východ a na západ. Paradoxně stejně silně, když se takhle odmluví, jako to, jestli jsme nebo nejsme solidární ve vztahu migrantů, kteří primárně chtějí na západ. Ještě k tomu dám jednu věc. Já osobně teda nejsem příznivcem myšlenky, že ta Evropa se bude dát v této fázi, v té ekonomice integrovat. Já si myslím, že by to mělo zůstat ve fázi, jaké jsme, spíš tady se pokusí stabilizovat, než dál jako posilovat. Ale jsou některé věci, které budou sledovat pro vás, jako třeba snaha posouvat nějakým způsobem evropské daňové právo a integrovat si do celé některé věci, kolem třeba daně z příjmu právnických osob, já to osobně nejsem politický příslušník, ale tady nám v parlamentu pochází, komise bude navrhovat, uvidíme, co ostatní členské státy. Myslím, že o to bude, toto návrh třeba bude dobré sledovat, jaká je tedy kondice Evropské unie, jestli se najde vůle do členských států, vzdát se části, řekněme, suverenity u daňového práva, u právnických obcí, u daně z příjmu dobytek právnických osob a zdát přistoupit na zásadě takový integrační proces a posilování Evropy, a nebo naopak ta situace taková, že všichni mohou v žádném případě do Řecka dál posouvat a necháme si své daňové systémy, které máme ve svých státech. Takže to je věc, která když nastala, byla velmi intenzivně debatována na nějakých základních parametrech, komise bude předkládat konkrétní návrhy. To je jenom to postřeh. Já si myslím, že tady bych poslední osobní poznámku, že dneska ta postupující integrace má smysl, aby to přináší konkrétní ekonomické nebo lidské benefity, tak aby to bylo voličům obhajitelné, aby se snižovala průběh hodnost Evropské unie a právě třeba vidím to vnitřního trhu. Já si myslím, že pochopí voliči, že budou mít možnosti kupovat, objednávat zboží, které ve Španělsku nebo jede, hodně respektovat, že to bude znamenat nějakou jednotnou evropskou úpravu, protože to je konkrétně jasný benefit pro ně. Musím myslet, že v této oblasti, kde to umíme, kde by se pro lidi to mám benefit, si myslím, že ta integrace může ještě pokračovat. Dobrý večer, já Michal Čák. Já bych navázal na to, co právě řekl pan poslanec v souvislosti s prohlubováním integrace. Často se v souvislosti s Brexitem mluví o tom, že případný výstup Velké Británie z Evropské unie by mohl znamenat konec prohlubující integrace, protože by to spustilo dominovou reakci. A na druhou stranu si myslím, že je potřeba se zamyslet nad druhou variantou a to, jestli je vůbec smyslitelné, aby integrace postupovala v případě, že Evropská unie ve Velké Británii, Velká Británie v Evropské unii zůstane. A protože já tady z chodou okolností studuji politologii v Londýně a tam ta téma teďka je velmi, velmi aktuální samozřejmě. A ukazuje se, že i ti Britové, kteří tady mají pověst různých euroskeptiků, tak dokáží být, pokud se jedná o účelové věci, které by mohly pomoct Británii a pro integraci. Například tuším, že to bylo v září loňského roku, deník Independent přišel s průzkumem, který opravdu překvapivě ukázal, že většina Britů by byla pro zřízení evropské armády.
nebo pohraniční stráže. Na druhou stranu, když se bavíte s Brity a například i v akademické sféře, tak se ukazuje, že pořád v Británii přetrvává jakýsi postimperiální sentiment ve stylu my jsme velká země, my to zvládneme i bez Evropy. A jak víme, tak třeba Cameronova vláda v roce 2011 přišla s takzvaným zámkem referenda. Takže vlastně v případě jakéhokoliv zásahu do smluv a prohlubování integrace by se automaticky spustilo referendum mezi občany, jestli tedy jít pro integraci nebo ne. Takže moje otázka, spíš takové zamyšlení, aby směřovala směrem, jestli vůbec v současné vnitropolitické situaci Británie myslitelné, že by Británie podpořila hlubší integraci a jestli by bychom neměli spíše usilovat, nebo neusilovat, ale jestli by nebylo lepší pro integraci Evropské unie, aby Británie vystoupila. Většina Čechů vnímá jako jediný pozitivní
dovedu si představit právní model, že vystupuje Velká Británie z Evropské unie a zbytek Evropské unie se více integruje. To může být nějaký akademický model, taková politika dává není. V chvíli, kdy vystoupí Británie, začnou podobné debaty v východní, střední Evropě, začnou takové debaty vůči na podobně extrémních politických sil ve Francii a tak dále. To znamená, že naopak budou mít potom vnitři, co dělat, aby to Evropa se udrželi. Tady slovenský, co říkal pan tajemník, to vědí, jak muselo za to vnitř historické jádro, které v poslední době nostalgicky vzpomíná, že muselo vzniklo. Já to řekněme Francii, Německo, Benelux, případně si to asi to včera Polsko, Itálie, ty románské země, asi to Španělsko, nejvíce se myšlenkově stotožují s Evropskou unií, tak které země potom by mohly jet nějaké rychlejší integrační tempo. No, ale chtěl by to docela byla Evropská unie minus, a to by byl rozpad Evropy, to by byla nějaká jiná Evropská unie, něco jiného, než to, že se Evropské unie vystoupí jedna země. Jo. Takže jakoby rychlá rychlejší integrace by byla možná, kdyby se ta Evropa rozpadla, nějaké jádro zemí, které jsou historicky mají blíže, pokračovali v integraci. To by asi bylo možné, ale jsem že absolutně nejlepší zájem, to bylo řečeno několikrát. Když se podíváte jenom na ekonomické propočty, co pro nás bude znamenat, hlouby, bomby znamená, kdyby se rozpadly samotný Schengen, který zkomplikuje trošku ekonomiku, řádí 10 miliard korun ročně. To jsou prostě věci, které jako, jsou opravdu měly být vysvětlovány a zrovnalehnosti. Jestli můžu použít metaforu, tak je to ta metafora toho, že Británii se zbavíme a Evropská integrace bude dál pokračovat zvláštním zvukům a provovacem, tak je to metafora toho, že se před vydalským způsobem na to balóně odpovědět mohlo a politiky krásně nahoru. Já bych použil tu úplnější metaforu. Kdyby Británii vystoupila, tak to bude spíš díra v demografii řecké a v lepším případě demografii řecké, v lepším případě uzavřené balóny a mě nezledovat. A ta evropská integrace bude rozhodným problémem, protože se vůbec tam, kde je. Z několika důvodů. Za prvé, Británie po většinu společenství byla zajímavým prvkem uvlastnícím tu bicykl, prostě ten motor evropské integrace francouzsko německý. Ona ho trošku komplikovala, trošku ho stabilizovala, ale fungovala jako ohlasení těch výstupů. Jeden z problémů dnešní Evropské unie, ten úval prostě nefunguje, jak by měl žádný. Takže bude to ten méně nápadů i při pasivitě Velké Británie. Ten méně nápadů, méně výstupů řešení Evropské integrace. Za druhé si myslím, že pokud by tady vystoupila, tak Evropská integrace bude rezignovat do svého globální otázky. Jako můj globální role Evropské unie bez Velké Británie je skoro tisíc. A za třetí, je to hned ta angličtina, kterou jsem si má něco u sebe a otázka za přítomnost Irska zajistí, aby angličtina byla tím hlavním nejlepším mezi rámcí EU, ten nejtěžší bezpečných transfer. Já odevním pohledy organizátorů a rozdílnění otázku a poprosil krátkou otázku, ač teda, tak to potom budu muset autoritativně ukončit, když už časová dotace je neprostá, tak poprosím Borobu ještě krátce. Možná vidíte, že nemám mikrofon, ale jste mi tu otázku sebral. Tajemníku, já jsem chtěl zeptat na ten projekt Budoucnosti Evropy, kdy vlastně řekli, že to není schopno a není ochotno peníze dávat si a Británie, naopak je vyzvedou pasivní. Jestli se o tom, ne jestli by to bylo řešení, ale jestli se o tom vede za debata. Ta debata se vedla, ale v současné době se hovoří o migrační krizi, je tady jiné evropské krize. A tak jak to zapadlo, jestli se o tom zaprvé vede debata mezi státy, jestli tam je ta ochota, a jestli se tohle to řeší na půdě Evropského parlamentu, což je už otázka na pana doktora Pospíšila. Tak to se vede, problém je, že máme těch debat je prostě mnoho paralelů. Máte tady několik potenciálních integračních jader, eurozóna, nějaké věci, Schengen, Rojiné. Máte tady už i z příkladů posílené spolupráce 11, 12, 14 zemí. Jo. Čili myslím, že to je takové spíš riziko, kterému čelíme. Protože pokud se všechny státy zamluví o tom, že vlastně na spoustu věcí budou říkat ne, musí vydat opt-out, tu musí dát referendum, aby mohli mít opt-out, tu prostě budeme něco nejít. Tak na to vlastně budeme
příjemné a často prostě to nejde dostatečně daleko. A musí to vědomí, že prostě na ty věci by se bylo všech 28 a nezvrát 12 nebo 14, kde to je často ještě závisí na tom, jaká vláda to zrovna vládne. Nebo jenom s tím Evropou, teď je to asi, že se kvůli si nevymezili, ale tak je vnímaná, že by zde bylo asi půl členství podle mama, ale to Česko to bylo mimořádně nevýhodná, kdybychom objektivně byli asi v tom té druhé, v tom druhém koši členství, nějak si řekněme méně hodnotní členové. A posilovali tady tendence, o kterých zde hovoříme, že zkrátka někteří politici po migrační krizi vnímají, jak se jim to západní standardy Evropa, potom ty nové státy reprezentované, řekněme, bohužel v mentalitě některých západních politiků to převládá přiznání k politické Evropy bylo pouze institucionální potvrzení toho, že Evropa není jednotná, takže více méně jsou tady dva kluby, když jeden teda je ten lepší pravděpodobně, více se integrující a pak ti druzí, ti jsou jaksi na to úplně nemají. Takže já si myslím, že do budoucna by se mělo velmi omezit přijímání nových členů, je otázka pro přijímání některých států, zvláště to vlastně třeba Balkánu, tak ale bylo to rozumné v té době, jestli ty země tehdy už měly, OK, jsou Evropské unii, ale vytváří politické Evropy, to bylo jen další způsob blížné demontáže Evropy. A zachování toho jádra a potom nás ostatních satelitů, které by nějakým způsobem kolem toho jádra pluly a ohledně působí ve vlastně bilaterální smlouvy mezi tím jádrem, šestí sedmi zeměmi a mezi říkáme těmi rozdílnými státy. Že nevěří funkčnost, pominuli to, že to nedůstojné a nesprávné pro nás, jít v nějakém druhém koši, tak tady by bylo by to mohlo fungovat. Já to měl odraz už teď studií dlouhý o konceptu Mísrekosti, protože jsem neodpovím, aby se nedodal pokušení mluvit 10 a 15 minut, což by bylo zdán, takže dáte, jsou to jiné čeká. Pouze přidáte, ale se znamená, že já budu přečtení. Já se moc omlouvám, ale já jsem říkal, bohužel tento blok bude muset ukončit na 4, věřím, že bychom mohli debatovat do nekonečna. Ještě jednou bych na tomto místě chtěl poděkovat našim vzácným hostům za to, že si našli čas a nás, že přišli debatovat na půdu naší fakulty, za což je patří jistě velký dík. Doufám, že i pro vás byla tato debata, jak si přínosná, že jste se dověděli něco nového. A teď bych vás všechny rád pozval na menší coffee break, který jsme pro vás připravili. Zde bych chtěl hlavně poděkovat informační kanceláři Evropského parlamentu. Máme tu jedno zástupce, pana Pátka, tím tomu děkuji. Za tento příspěvek bych bez kterého by se to nemohlo uskutečnit. Dále bych chtěl poděkovat taktéž Akademickému senátu naší fakulty sociální věd Univerzity Karlovy, taktéž za poskytnutí finančního příspěvku a už mi nezbývá nic jenom říct, pusťte se do toho a čeká nás další blok, ještě vám hodně, co mě bylo, tak těm hodně se. Thank you.